Čaues, já jsem Jirka a dnes vám ukážu 8 základních triků, které byste měli umět. Dnes budeme používat T6 Rainbow, které je moje. Prvním základním trikem je bind. Hodíte, chytnete si provázek, podvlečete podiojem a máte bind. Ještě jednou bind. Hodíte, chytnete provázek a máte bind. Druhým základním trikem je trapéza. Hodíte, rozhoupete a máte trapézu. Ještě jednou trapézu. Hodíte, rozhoupete a máte trapézu. Třetím základním trikem jsou bikiny. Podvlečete ruku podiojem s provázkem, udělá se vám krásný trojúhelníček, vy přeskočíte s jojem provázek a máte bikiny. Ještě jednou bikiny. Podvlečete, trojúhelník, přeskočíte. To byly bikiny. Teď si ukážeme trik jménem pinwheel. Rozhoupete a takhle se vám to musí krásně točit. Tak. Pátým základním trikem se jmenuje machine gun a dělá se následovně. Tak, už to bude. Dělá se následovně, tak. Hodíte, chytnete provázek tady a tak jenom vibrujete. Ještě jednou. Hodíte, chytnete a také vibrujete. To byl pinwheel. Teď si ukážeme trik, mě známý, protože jsem ho udělal já. Los Pandos. Hodíte, trapéza, zpětná trapéza a trapéza. Ještě jednou Los Pandos, trapéza, zpětná trapéza, trapéza. Teď si ukážeme trik špagety. Takže si krásně uděláme špagety. Dáme si to k ústům a máte to. Toto se dělá nakonec. Ještě jednou špagety. A teď si ještě ukážeme Combat World. Tak, hodíme, hop, přes palec, ukazováček, druhý ukazováček a máte to. Tak, toto bylo 8 základních triků s jojem a já doufám, že budu moci natočit další video. Čus!